Roste zájem o střelecké kurzy. Někteří specialisté dokonce tvrdí, že by měl umět střílet každý občan, aby mohl například při teroristických útocích ochránit svoji rodinu či pomoci sousedům. Za jak dlouho se můžete alespoň trochu naučit ovládat zbraň, si vyzkoušela naše redaktorka Šárka Sedláková. Jedno pouzdro, pouzdro na zásobník, sluchátka a dám vám zbraň. Máte nějakou dámskou? Nemám. Vyfasovala jsem potřebnou výstroj a výzbroj a už na začátku jsem se projevila jako typická ženská. První prekérka, nevím, jak se to oblíká. U těch žen hlavně ze začátku je jako větší despekt té zbrani. To je jedna věc. A druhá věc je, že ženy jsou přece jenom slabší a někdy mají ze začátku problém tu zbraň natáhnout a držet ji v rukách. Zas na druhou stranu ženy jsou pečlivější, tak jsou i během těch výcviků často mnohem úspěšnější než muži. No, tak uvidíme. Každý vemte tu zbraň a namiřte dopředu a já se podívám na ten ucho. Šárko, prst mimo spoušť. Tak teď ještě postoj. Učíme dva základní druhy střeleckých postojů, takzvané Ačko a Výber, ale každý ten svůj střelecký postoj má trošku jiný, protože každý ten člověk je individuální. Což se následně potvrdilo. Šárku, zatím nenatáčej, protože to je tragédie, ten její postoj. Ty jdeš jakoby odsaď, jdeš dozadu a teď tadyhle v tom se, no já to ani neudělám. Jo? V světě ty místo, aby stála takhle, v podstatě tohleto rovný a předkloněný, tak ty jdeš odsaď dozadu a teď se v tom předkláníš. To ani není jako možný jako páteř, aby to udělala. Tak snad alespoň hravě naplním zásobník. Zatlačíte, zasunete, vemete, zatlačíte, zasunete. Vidíte, že není v tom žádná vida. Možná je to dělaný pro vojáky, ale rozhodně ne pro ženský. Kde se to zaseklo? Ty jsi tam nechala zásobník. Tam byl? Já jsem ho tam nedala. A konečně jdeme střílet. Střílelo se z různých vzdáleností. Ucho v zbraně a neškubej za spoušť. A z různých poloh. Od těch základních střeleckých cvičení, jako je mířená střelba, se dostáváme k těm složitějším cvičením, jako je změna poloh, to znamená střelba z kleku, střelba ze sedu, anebo zapíchnutí. První pojedeme v kleče, Šárko budeme nabíjet ve stoje. Když potom budeme střílet v sedě, tak první, že roztáhnete nohy. Proč? Abych se neustřelil špičky. Střílela jsem rozvážně. Jo. Jsem dobrá. I přes jeden malý nedostatek. Šárko, ucho v zbraně, ty palce. Jo. Šárko, ucho. Ucho v zbraně, ten prst, kam odspeš? Sem, takhle. Ucho v zbraně, ne takhle, palce. Furt si hlídej ty palce. Utěchou mi bylo, že i ostatní dělali spoustu chyb. Koordinace pohybu a soustředění. Minimálně první hodinu jsem nevěděl kam s rukama, ale potom už to šlo. To je něco jako umět řídit auto, jako člověk to nepotřebuje, ale hodí se to. Lidé si uvědomí, že prostě doba se mění a že znát základní manipulaci ze zbraní a ovládat zbraň začíná patřit běžnému životu a nikdy nevědí, kdy se dostanu do situace, kdyby se jim to mohlo hodit. A jak jsem dopadla? A Šárka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, krásně. Osvědčení jsem si vystřílela a už teď se těším na další kurz, kterým bude sebeobrana proti útoku nožem. Pro televizi Barrandov, Šárka Sedláková. Ve čtvrtek bude oblačno, teplo.